Čas po skončení kladení květinových darů pod pamětní desku je již tradičně vyhrazen společnosti Václava Morávka, která prostřednictvím slov pana Jiřího Buřiče vnáší do naší paměti nebo připomíná jména a osudy bojovníků za naši svobodu, včetně některých historických dějů. Pane Buřiči, ujměte se prosím slova. Dobrý den, vážení hosté, dámy a pánové. Jedním z řady aspektů, kterým se řídí činnost společnosti Václava Morávka, se nechá vyjádřit následujícím souvětím. Svoboda se nevypláče. Svoboda nedá se vyklečet, vymodlit. Nedá se ani vypsat sáhodlouhými statěmi nebo vymluvit, byť sebelepším krasořečněním, svoboda rodí se v krvi. Letos v listopadu si připomeneme 30. výročí. Nicméně i naše svoboda byla československého i českého národa, zrodila se v krvi bezpočtu Čechů, Slováků a desítek milionů bojovníků z celého světa. 30. výročí takzvané sametové revoluce, kdy se do naší republiky po více jak 40 letech zločinného komunistického režimu vrátila svoboda. Ta se však nezrodila jen z naší krve. Svojí krev za naší svobodu prolevali již zmíněných 40 let američtí vojáci i vojáci a bojovníci jiných národností, bojujících proti komunistické rozpínavosti téměř po celém světě. Za příklady může posloužit východní Asie, zamořená po konci druhé světové války Rudým morem. Opanování naší a dalších středoevropských zemí moskevskými přisluhovači a zločinci. Blokáda západního Berlína, berlínská zeď a podobně. Velké obavy z možné komunistické expanze formulované tézí, že padne-li za oběť komunistického tažení další země, vyvolá to lavinovou reakci, jejíž konec by měl pro světovou stabilitu nedozírné následky, zvýšila odhodlání celého západního světa k vystřídání mírových metod jednání k daleko účinnějším, bohužel, ale tvrdším metodám, tedy jediným, kterým komunismus rozumí. Byly to bitvy, boje a dlouhé války s mnohým těžkým utrpením a statisíci padlým. K nám do tehdejší Československé republiky přišla v listopadu 1989 svoboda již volně. Nechá se říci středem, protože komunistická tma byla v té době již na hlavu poražena působením západního světa i ekonomicky. Nemylme se, my jsme si tehdy svobodu nevybojovali. Ta se nemohla zrodit v masových shromážděních, ke kterým zajásotu a skandování přihlížejících hesly typu nejsme jako oni, promlouvali v listopadu 1989 i vlastizráci z roku 1968 a další brznitelé demokratických a jiných tradičních hodnot první Československé republiky a západního světa. Tedy nebyla to tenkrát jen sláva, ale byly to i velké, někdy i osudové chyby. Za pár chvil zde při vzpomínce na některé významné bojovníky proti totalitním režimu minulého století zazní i jména Václava Švédy, Ctibora Nováka a Zbyňka Janaty, kteří byli členy protikomunistické odbojové skupiny Bratři Mašínů, synů generálmajora in memoriam Josefa Mašína. Při odchodu části této skupiny z Československa do západního Berlína v říjnu 1953 byl na území tehdejší NDR
Václav Švéda při přestřelce u obce Hvaldou zraněn a poté i zatčen. V roce 1954 byl spolu se Zbyňkem Janatou, dalším na území NDR zatčeným členem prchající skupiny, předán východoněmeckou justicí do Československa. Oba dva byli v lednu 1955 spolu se Ctiborem Novákem odsouzeni nejvyšším soudem Československé republiky k trestu smrti a 2. května 1955 popraveni v pankrácké věznici. Všichni tři byli v roce 1990 zákonem číslo 119/90 sbírky o soudní rehabilitaci rehabilitováni jen částečně a byl jim vyměřen tzv. Zbytkový trest ve výši 15 let odnětí svobody. Je těžké nalézt slušná slova, který by šlo toto rozhodnutí komentovat, a je současně ironií a tragédií naší doby, že tento zákon předkládal tehdejšímu federálnímu shromáždění dnešní předseda Ústavního soudu České republiky. Je to charakteristická ukázka toho, kde a jakým způsobem po listopadové euforii z roku 1989 začal nový postkomunistický morální úpadek československé a posléze české společnosti. Místo toho, aby se v tehdejších zákonodárných orgánech přijala norma, která by umožnila zúčtování s komunistickou minulostí a jejími představiteli, trestali se zbytkovými tresty bojovníci, kteří v boji proti tomuto zločinnému režimu položili své životy. Nevyrovnání se s komunistickou minulostí po listopadu 1989 je nepochybnou skvrnou v novodobé historii Československé i České republiky. Tak jako nelze disentu existujícímu po roce 1968 upřít snahy o levicovou demokratizaci společnosti a zásluhy na tzv. Sametové revoluci, nelze přehlédnout, zapomenout, či snad omluvit jejich historickou vinu na vzniknu posléze existujícího snad jen dalším hlubokým společenským otřesem odstranitelného morálního marazmu. Vždy tam nesvládnou ti, kteří byli nikoli zásluhou disentu nebo masových shromáždění, nýbrž dlouholetým protikomunistickým působením velkých západních demokracií donuceni v roce 1989 kapitulovat. Pozdější přijetí toliko deklarativního, avšak zcela bezzubého zákona číslo 198/93 sbírky o protiprávnosti komunistického režimu a odporu proti němu na situaci bohužel nic nezměnilo. Dámy a pánové, letos 5. června 2019 jsme měli možnost připomenout si již 125 let od narození velitele protinacistické odbojové skupiny Tři králové, podplukovníka Josefa Balabána, generálmajora in memoriam. Protože zmiňovaný Josef Balabán zůstává stále poněkud v pozadí našich pietních aktů na úkor svých dvou spolubojovníků Josefa Mašína a Václava Morávka, a i dnes díky rychle ubíhajícímu času se vám pokusím přiblížit život tohoto statečného muže v Lošanech, kde naše pietní vzpomínka pokračuje od 16 hodin. Dámy a pánové, děkuji vám za vaši pozornost.